Ridge Racer bude zřejmě závodní hra. A to zjistíme právě teď. Já sám to nevím, ale myslím si to. Racer asi nebude chytání ryb totiž. Takže si to dá trošku na hlas, možná. To vypadá jako nějaká docela dobrá hra. Protože to neznám. Rage Racer? Jsem z toho blázen. Pěkný demo. Takže vypadá to, že to nebude na okruzích, bude to normálně asi ve městě a různě. A to vypadá úplně jak Ridge Racer. Já nevím. Jestli to bude Ridge Racer jenom pro nějakou jinou zemi, kde se to jmenuje Ridge Racer, tak nevím. Vypadá to úplně tak. Každopádně tohle intro neznám, ale tuhle ženskou znám z Ridge Racer. Jsem úplně zmatený z toho teďka, co to má znamenat. Zmáčkni start, tak já ho zmáčknu. Dáme si option. Trophy. Nic tady, počkat. Tak. Nařazení dolů nahoru. Změnit pohled trouhelníkem. Čtvereček brzda, křížek plyn. No to mi stačí. No a máme nějakou hlasitost, to nechci. Pryč. Počkejte, já jsem vždycky u her s autama vypínal hudbu, jo. Takže hudba. Proč jsou tady dva ukazatele? Hudbu vypnem. Zvuky, jo, tohle jsou zvuky, dobrý. Output, jo. Stereo. Tak, exit. Mě tam akorát ta hudba ruší. Muzika, to nechci si pouštět, nastavit obraz, nechci, exit. Takže můžeme dát do hru, zase zmáčknu start. Takže tady máme jenom time attack, to je nuda, to mě bavilo jenom v jedné jediné hře a to je Toka 3. A Grand Prix si dáme, teda Grand Prix, no. Tak načítání, není moc propracovaný. Aha. Nevím, vypadá to trošku divně. Je to nějaký zatažený. Po nějaký apokalypse. Já bych to asi měl přečíst, jo, ale já se dívám na to, co se tam děje. Ridge Racer. Zajímavý. Třeba je to nějaká modifikace Ridge Racera do nějakého postapokalyptického světa. A nebo prostě jenom je zataženo a bude bouřka. Možný vůbec. No, takže teďka druhý loading, jiný, než byl předtím. Tohle už se mi zdá nějaký povědomý, ale taky to neznám. Takže vyberu si auto. Tady mám, počkej, tady start, já chci auto. Car shop. Proč mě to dalo vůbec sem? Zpátky chci. Já už nemůžu zpátky. Cancel trouhelník. Car select. Co to má? A do stranci. Do stranci vybírám tráť. A přitom je tam car select. Jo takhle, do stranci je vybírám vždycky. Aha. Dobře, takže nejdřív si vybereme tady, kde chci jet. Počkat tohle, počkat, začnu od začátku.
Placatá cesta to moc není, tam je kopec. Konečně nějaká hra, kde jsou nějaký kopce taky trochu. Tady je větší kopec. No jo, to je paráda. To je nějaký hrozně moc dlouhý. Taký šmodrchanice. Já bych tam dal tu první zatím. Se tam není velký kopec, ale taky není moc zatáček, abych se to trošku naučil. No a potom teda to auto, jo. Takže auto. Proč ve vybírání auta mám race start, to nechápu. Customize. To je sice hezký customize, ale já... Ne, já jsem chtěl zpátky. To mám jako tohleto auto mám. Asi. Nemůžu doleva doprava měnit. Co to je? Esperanza. A prachy asi nemám, takže si nemůžu žádný koupit. Že jo? Když půjdu do shopu, tak mám nula, no jasně. Tak co to je za bobek, tohleto? 2600 egů? 2600 vajec, to chce. To je zajímavá měna. Takže dáme customize. Kola. Víc drift nebo víc grip? A my si to necháme to, jak to bylo radši. Já dám start. Počkat. Ještě se tady podíváme. Řazení automatický, dobře. Design. Týmový logo. Můžu si nakreslit. Asi chci vybrat barvu. Ježišmarja. Jak si vyberu barvu? Trojúhelník size. Kolečko kreslit, čtvereček mazat, x barva. Já si vemu třeba... Já mám bílý auto, že jo? Tak si vemu červenou, sice nějaká vybledlá. A nakreslím si tady třeba... To nekreslí. On kolečky má. Nakreslím si třeba to. Stačí. Takže zpátky, jak se z toho dostanu zpátky? Start to menu. To je krásný design. Sample, co to znamená sample? Doufám, že si to nevymažu. Nechci to replacenout. To tam mi asi nabídnou nějaký hotový, ale ne, já jsem udělal tady ten krásný výtvor, takže exit. Počkat. Replace Team Logo with Sample. A teď je otázka, jestli tohle je sample, co jsem nakreslil, anebo... Asi ne. Nechci. Chci tam mít to. Team Name. Namko, na to zapomeňte. Bullshit. Ending. Dáme bullshit, tak. Run. On. X, kde je X, tady je X, dáme end. A můžu tady, tak teďka, když mám logo červený na černým, jak to, že, jo, je tamhle vepředu. Barva, fuj, si nechám tu bílou asi, sakra, tohle. No, bylo dobrý. A tahle druhá barva je čeho? Pruhu. Co kdybych tam dal taky bílou, aby nebyly vidět? Aspoň vynikne toto. Tak. No, tak takže to bychom měli. Car shop, tam jsme byli. Engineer, teď si odmontuju vejfuk. Neodmontuju, protože nemám žádný kredity, takže to tady ani nemusím řešit. A tímhle se dostanu asi zpátky na výběr tratě, takže dáme start. Nic jiného nám nezbývá. Muzika, můžu si vybrat. Random play. Stejně nebude slyšet. Já jsem to odmáčkal, jsem šláp na plyn. No, možná to už byl konec. No, a teď jsem nekoukal na ženskou, sakra. No,
Změním pohled. No, jenom tyhle dva pohledy. Vypadám docela široce. Kolik jedu? Já mám rychlost. Ježíš, v mílích, tomu nerozumím. A je tady dost široká silnice na tak široký auto. Sakra, to je zatáčka. Asi jsem měl hodit smyka. Když tam byl ten drift. Dokonce mi to moc nejede, dokonce musím podřadit. Co to je? No takový krpál dolů. No to stejně nejde ani z kopce. Oh, pěkná grafika, ale toho okolí tady. Zkusím hodit někde smyka. Už mám ruku nebo nohu na brzdě připravenou. Otáčka doleva. Jediná cedule, co tady zatím byla. No, to se mi moc nepovedlo. Kolikátý jsem? 8. jo, což je z 12. Já prostě ten budík vůbec nevidím cestu. Co když si změním tohle? No tak stejně nevidím cestu. A zkusím to chvíli takhle. Třeba se mi teda, ale ten motor mi vůbec nejede. Co to mám za plečku? A přesto je doháním. To má ještě větší plečky než já. No, trošku jsem si zasmíknul. Jsem 7. Hm. 6. Cože, 2 kola do konce, jo. To bych mohl dát, ne? Ty cedule taky. A ještě začnu vidět. No ty směky mi moc nejdou zatím. To vodopády, jsem minule byl tak zažraný, že jsem je ani neviděl. To nějaká rozdvojka, můžu jít tam, nemůžu. Je zazděný. Z toho kopce to opravdu nejede. No, ale vypadá to dobře. No, pořádný kopec, to není jak formule, který jezdí na skle, že jo. Tam když je nějaký hrbůlek, tak už... No, ale tím to zase jede, mě to vůbec nejede, co to je tohle? Řve to jako blázen, ale aby to jelo, to ne? Už čtvrtej, takhle to neudělám teda. Tak moje obavy, že to bude nějaká odfláknutá hra, se nenaplnily. Zdá se, že to vypadá dobře teda. Teď jsem udělal další smyk, ani jsem to nenarval do zdi. Co to je? Uhni. Poslední kolo, ještě dva před je, to teda nevím. Asi potřebuji podrbat. Když tak to svedu na to, že nemám výkon motoru. Tady bych měl hodit smyk. Bohužel mi to moc nevyšlo, ale už někoho vidím. Tak aspoň druhý, kdybych dojel. Já nevyjedu ani tenhle kopec pořádně. Kolik jedu? 70. Kolik to jak může být? 140. Já jsem měl házet dřív smyk, sakra. Se mi líbilo, jak to skočilo. Tak jsem se do toho zamyslel. Hele, jsem druhý. Jsem ani nepoužil brzdu. Tady musím použít. A zase blbě. Tady. Bylo lepší, ale stejně ještě jsem měl držet díl. No, tamhle už ho vidím, kdyby to bylo ještě jedno kolo, jak bych ho dal. Kde je ten cíl? Kde ho dám? A jsem ho dal. Ještě jsem furt druhý, jak je to možný? Kde? No to nebyl poslední. Jsem byl třetí nebo co? Co to má znamenat? Co to bylo za podvod? Já jsem myslel, že budu první. Tohle. No, jako na Gran Turismo to samozřejmě nemá tou grafikou a to jenom kvůli tomu, že oni tam nemají to lesknutí těch aut. Protože kdyby Gran Turismo nemělo lesk těch aut, tak to vypadá podobně, bych řekl.
Tak tohle odmáčknu. Podíváme se, co jsme dokázali. Třída jedna. Výsledky, nějaký čas. 160 korun jsem viděl. Cože? 160 vajec. Za to si koupím prdla, jestli je tak na omeletu. Potřebuji pořádný motor. Přikoupit další válce. No, tam bylo 750 metrů dlouhá trať. Tenhle je kilometr, tenhle je kilometr. Takže dáme tu druhou. Tady se vysekám všude, to budu furt ve zdi. Třída. Třída jedna, tady nemůžu dělat nic. Car select. Ale teď už se můžu podívat třeba na nabídku aut, ne, když mám peníze. To jsem se mohl asi i předtím. 2600 tenhle bobek. Já to mám vzít. 4 litry. Tohle už vypadá líp, no. Jsou jenom dvě auta. Zatím asi. Si to zkus to majznu víc. Tire dáme víc driftu. Že mi to nejede, tak ať mi to víc driftuje. Tak. Ne. Jdeme na to. Tamhle byly ještě nějaký ukazatele dole. Tak mi to neodmáčknu. Aha. Teď jsem líp odstartoval trošku. Hele, pacman. Konce animovaný televize tam mají utratit. Počkáme, já jdu to samý, ne? Já jsem si to nevybral, nebo co? Toto ne, teda. To nebudu jezdit tuhle. Počkat. Ještě se radši přesvědčím. To se nemusím přesvědčovat, no. Jestli to nevede třeba jinudy. Kus je stejný. Jsem to tolik nestudoval. A jo, je to tak přesně, no. Kus je stejný, ale pak odbočím jinam. Zkusím dát tenhle pohled. Ježiš, to ani nevyjedu. 70 to jede a víc ne. Ježiš, to je tohle zase. To je už skála, ne? To by ani člověk nesešel. Ježišmarja, já přes to auto nic nevidím. I když tenhle pohled mám radši, tak asi budu muset jezdit na vlastní oči teďka. No, když zatáčím, tak taky nic nevidím a teď nevidím už vůbec nic přes ten buďas. Můžu se dát tohle, no. To je asi hra, kde jsou největší kopce, jaký jsem kdy viděl, kor ještě ve městě. Co tady vyvádím? Takhle první nebudu, no, tady budu horší než předtím. Mě zajímalo, kolik dostanu prachu, když budu první. To je design tratě. To je pěkný, ale... No celkově se mi to líbí teda. Ježiš. Pátej. Pátej z 12, to by mě měli dát... Pořádnou odměnu. To není asi špatný, jsem byl na tohle, ale tam jsem se měl vejít na ten chodník. On mě nemá odrážet. No, já jsem to zakáp moc. Možná kdybych dal zase, aby mi to pořádně sedělo, tak bych tu zatáčku vytočil, ale to si myslím, že ne, že by mě stejně vyhodila. Tady omlátím ze všech stran, doufám, že tam nemám nějaké poškození, to by nedopadlo dobře. Ale zase na druhou stranu, tahle trať je dlouhá, takže mám díl času na to je všechny předjet. Sakra, teď jsem málem nevěděl kam.
Takže bych to první místo možná mohl dát. Protože... No tohle nevím, jak mám vytočit. Zkoušel jsem to přes brzdu a nic moc. Moc to ty smyky nehází, když to mám na maximální drift navolený. No, takže třetí, tohle předjedu určitě. No, to nebylo dobrý. A kdybych brzdil, tak možná by to bylo ještě horší. Ještě musí vyzkoušet. On se to těžko vyzkouší, když často přede mnou nikdo není vidět. Jestli mi to pomůže se k němu víc přiblížit, anebo se spíš zpomalím a oddálím. Takhle trapně, no tady bych to stejně vorval. Tak jsem se zpomalil trošku předem. No a něco to zamlelo. Řekl bych, že poslední kolo. Kde je nějaký počet kol? Prčic, jsem se zabrzdil asi moc. To bude chtít vychytat. Jak dlouho brzdit. Když brzdím dlouho, tak to narvu do téhle zdi jako teď, a když málo, tak do té druhé. Na to, že to mám na maximální drift, tak to teda sedí docela hodně. Tamhle vlevo jsem viděl nějakou rampu, jestli na ní náhodou nemám zajet. Tady taky a nedá se po ní, to asi nejde, no, ale pak někdy to zkusím. Jestli nebude dát vůbec věc ztratě nikam jinam, než ani na ten chodníček to nešlo, tak to nemůže jít na nějakou rampu, že? A to není rampa, oni to budou asi schody. Teď jsem to snad neodřel, ani a teď jo. Ty parchante, já jsem byl první. A tak krásně se mi to obrařilo. To ještě dám. Tak, je za mnou? Je. Máme zpětný zrcátko. Ne, to nedělejte. Ježíš, tenhle ten tady bude blokovat. Uhni. Teď už oblokuj, teď je dobrý. No, tak teďka už by tady mohl být cíl. Já uvidím ještě v zrcátku někde. To nevidím. Radši tam nebudu koukat. Tady už by měl být cíl tady zatím. Au. A jsem tady. A jsem první. No, tak se mi to líbí. Tak kolik dostanu vajec? Replay nechci. Ta červená je co? To je jako, že bylo nejlepší čas, nebo co? První, druhá, třetí, 9, 8, 5. Že bych byl o tolik rychlejší. Jako 2 minuty, 9 sekund. O 3 sekundy rychlejší. 550 vajec, to už je lepší. Takhle brzo na něco ušetřím. Mohl bych zkusit přimontovat nějaký válce do motoru teď. Dejte mi tam kustomizaci. Já si tady vyberu. Jo, tady mám odměny. Tady je to vidět u té tratě. Tady bych měl za první místo 400, za druhý 160 měl. Tady za druhý 240, tady za první 500 míň, tak tady za to bylo nejvíc, no. Dobře, takže já se podívám na kustomizaci. Počkat. Tamhle vidím akceleraci, maximální rychlost, jak to drží, jak se to ovládá, jak to drží na silnici. Ty fialové věci. Ale... Já teď zkusím dát maximální grip, jaký v tom bude rozdíl.
No, graf se změnil úplně, no, to je jasný, ale v reálu, jaký to bude mít rozdíl dělat. Engineer, tady jsem chtěl vytunit to. Jak nemám dost peněz? Jako to musím mít 1600, abych vůbec... A tam asi nebude žádná nabídka, to prostě vytuním a ono se to vylepší za 1600. Aha. Kolik to má maximální power? 70 koní, jo. Co to je za nesmysl? To není. PS, co to je PS? Přes tu bílou tam dole nevidím. Maximální točivý moment. 3200 otáček. No, dobře, no, tak. Ještě musím šetřit, ale když já bych si chtěl potom koupit auto, a to mám vyhodit tolik za tuning, jo. 80 PS. 105 PS. Přece nebudu tunit, když si můžu koupit takhle lepší auto. O milion. Ale já chci tunit. Mně se tohle auto líbí. Takže jdeme na to. Uvidíme, jak to bude sedět v zatáčkách, co to teďka bude dělat. Takže teďka pojedu v tom tunelu určitě doleva, tam byla druhá odbočka. Ženská mi to odstartuje, má nějaký děravý kaloty, jednu nohavici nemá. Sakra. Čumím na ženskou a hrabu tady na místě. Škoda, že se to nedá hrát s tímto pohledem a je ještě jako i hrozně placatý, měl by to být trošku vejít ze zhora. Ale mě ten budík by tam neměl vadit. Měl by průhledný aspoň. Mě zakraje úplně celou silnici. Uhni, teď jedu já. No tohle je klasická nespravedlnost v závodních hrách. On do mě nabourá. Já jsem ho tam trochu přivřel, to jako jo. Ale on do mě nabourá několikrát. Mě to zpomalí úplně sotva skoro na nulu. A on si mě předjede ještě. Když on by měl být zpomalený minimálně stejně jako já. Ještě míň, ale poprvé jsem pustil plyn, jsem vždycky do toho jenom brzdil. Já jsem na plný kotel. To mě ještě nenapadlo vlastně, pustit plyn. Taky v závodní hře, kdo by pouštěl plyn? To jsem to bravurně vybral. Je, vodopád, já na něj můžu civět. Takový hezký zrovna. Co tohle? Cedule jsem si nestihl přečíst. No, vzducholoď. Kolik věcí tady. Jo, jak to vypadá s tím držením na silnici? Že mi to neklouzalo ani předtím moc. No, skoro bych řekl, že mi to vyhovuje víc, protože stačí pustit trošku plyn a vyberu to jakž takž. Když to předtím jsem musel brzdit, abych hodil smyka. A to mě ještě zabrzdilo. O to víc. Sakra, tak tohle je pořádná zatáčka. Musím dát víc pozor, abych příště na to byl připraven. Pozor nebezpečí. Co je? Tady to znám, tady žádný nebezpečí není. Tam měli dát 50... No, jak jsem to krásně projel, jenom jsem trošku pustil plyn. Tam 50 značek, že tam bude zatáčka úplně vracečka. Ne, nějaký nebezpečí potom. No, já jsem si říkal, že ten obrubník mě tady... No, zase, jo, jeho to vystřelí dopředu a mě to zabrzdí. No. Kdyby aspoň mi tady nechal místo. Je, vodopád. Jsem čtvrtý. Tohle mi přišlo jako ještě další trasa, to jsem se mohl podívat tam, jak je dlouhá. Já jsem vlastně se koukal, ale podobně dlouhá. Nebezpečí tam bylo. A to viděl. Nevím jaký, prostě zatáčky, no. To je nebezpečí, jo. Nejvíc nebezpečí, on se naklání do strany, jo. To je takový makaná hra. Jsem viděl, bylo to auto natočený, naklupený trošku. Asi se mi to nezdálo. Taková fyzika. Teď by to chtěl střihnout po trávníku. Tak teď jsem šáchy na brzdu, ale bylo to úplně zbytečný, protože už jsem byl dávno ve zdi. No,
skoro čistý průjezd až na tu bouračku na konci. No. Tak, cedule ukazuje širší silnici, tohle lehkou zatáčku bez brzdy, jsem projít tak rychle až... A teď je ta vracečka. No, málo jsem brzdil, čekal jsem, že to vyberu rychlejš, ale furt to bylo lepší než minule. Už jsem dlouho nikoho nepředjel, ale jsem třetí. Bych měl brzo napravit, no, už mě poslouchají, už mě tam poslali auto. Jsem to projel bez puštění plynu, ale já ho nepředjedu, já na to nemám výkon. Vedle mě. No, předjel jsem ho, ale jen tak, tak. Tak toho dalšího teda už určitě nepředjedu. Sakra. Já jsem neměl házet smej, když nemám gripy. Teda drifty. Gumy. No, driftování se mi to tam zaseklo. No, a je to váj, jsem třetí. Jak rychle jsem ho dohnal teda. Protože ho budu předjíždět celý zbytek levelu, no to je jasný. To, že nemůžu vyjet ani kousek z té silnice, to je dost blbý. Měla být ještě kousek třeba tráva. Teda ona tam je, ale jako, že na ní můžu najet. Mě to třeba mohlo trošku zpomalit tady, třeba bych si to mohl střihnout rovně. Ježiši Kriste. To je nějak obrácený, ne? To driftování. Teď jsem jenom ťuknul do brzdy a hodilo to drift jak blázen a přitom mám mít maximální grip. A nebo jsem to dělal blbě, já jsem tu brzdu spíš držel předtím. Takže to asi vůbec nedriftovalo a má se do toho jenom ťuknout. Spíš to brzdilo. Tak, nebudu brzdit, budu pouštět plyn, to bude lepší. Až kromě tohohle, tady jsem měl asi udělat to, co jsem udělal před chvílí, jenom ťuknout a zatáčet. Pak bych to určitě projel úplně krásně, jak po másle. Ne, do zdi ne. Hele, první, ne, to bude poslední, ne. Už předjíždím okolo, no, vlastně ten je pomalej. No, takže jsem druhej. No, a co jako teďka? Teďka jsem odjel všechny tři. 220 vajec. Class up bonus 500. To jsem dostal. Ne. Perfekt, bronzová trofej je tvoje. Dostal jsem bronz? Aha, tak dostal jsem. Bonus 5 kilo, no jo. Oh, videjko, nějaký rozplizlý, no, už je lepší. Další třídu pojedu. A už budou lepší auta, teďka už mi to vůbec nepojede. Takže tady si můžu vybrat třídu, jo. Jedu druhou. To jsou, ty vado, za první místo 2400 vajec. 3400, no tak to jo. A to jsou ty samé tratě. Asi jo, ne? To přijde Mythical Coast, Overpass City, Lakeside Gate. Tak já bych řekl, že to bude to samý, akorát, že asi jiný auta a podobně, takže... No, tak teďka to šlo krásně všechno jezdit, protože jsem měl slimáčí auto. Ale jakmile ho vytuním, tak to už nevytočím ani první zatáčku. Co kdybych si, kolik, že mám peněz, car shop? 2400. Aha. 14500, sakra. Čtyři litry. Mně jsem dali nový auto. Já jsem myslel, že tady bude úplně nová nabídka. Oni mi sem dali tohle, no to je ošklivý, mně se nejvíc líbí to, co mám já teďka. 150 PS.
208 euro, tak tohle je dobrý. Kolik stojí? 15 litrů. A tohle? 20 litrů, jo. A PS nejsou koně, jo. A HP jsou koně. Horsepower. Ale přece nemůžu jezdit. Nemůžu tady mít 80 koní, co to je za nesmysl. I když do toho kopce to vůbec nejde, to by možná odpovídalo. Ne, to by ne, neodpovídalo stejně, protože je takový krpal, ale tak není to reálná hra. Bych nemohl jet stovkou. No, takže já na nic nemám. Tak jsme se jenom podívali, co tady je. Podíváme se do shop, do tuningu. No, to taky nemám. A teď dojedu poslední, kolik dostanu za poslední místo? Ještě zpátky. Jo, třetí. No, když dojedu čtvrtý a dál, tak mám smůlu úplně. No, takže teďka mám asi smůlu úplně. Hleda, že bych si dal první třídu zase. Což asi tak dopadne, ale zkusíme to schválně. Jak mi, kolikátej dojedu, jestli poslední nebo předposlední. Ale ženská už si koupila nový kalhoty. No, to byl lepší start. Jenže ten jich byl taky nějaký dobrý, koukám. 12. jsem poslední, super. Začíná to dobře. A už jsem 11. Tady to neježdění na chodník mi vadí. To je škoda, že to tam není nějak líp udělaný. No, to driftování vůbec nemám pod palcem, vůbec nevím, jak na to. Tak já zkusím, já nevím, ne, tohle je taková ta jednoduchá trať, takže zkusím nebrzdit. A takhle se to ale rád nemá. No, uvidíme, kam mě to zavede, tahle taktika. Teď mi to vyšlo. Jenže ono mi to bude vycházet možná, jestli mi to bude vycházet, tak potom, až si koupím lepší auto nebo tohle vytuním, tak spláču nad vejdělkem, protože pak už mi to nepomůže. Ne. Nikde nikdo, já dokážu nabourat do zdi. Znova. Tak tady to nevybral. Bez plynu, tady se musí brzdit. Takže moje taktika jenom pouštění plynu nezabrala. Takže po prvním kole jsem 8. Předjel jsem 4. To není špatný. Kdyby to takhle pokračovalo dál, 7., tak by to bylo dobrý. Ne? Tady budu 6. Ne, růžovej mě nesmí předjet. Dobrý, ujíždím. Roztlačil jsem to do kopce. Takže 6. Kdybych tady byl první. To bylo prachu. Já myslím, že tady bych skočil trošku vejš. Hezky, vybral jsem to bez plynu. To byl předjezd, tohle. Ten ani nevěděl, co ho předjelo, jakou rychlostí. Jsem pátý. Vždycky blbě nadjedu úplně k levou, k levý straně. No, tady to nejde bez plynu. Už jsem si po druhý ověřil, no, tak první nebudu, no. Tak kdybych byl aspoň ten třetí, tak by mi to stačilo. No, jenže... Hele, oni jsou tady u sebe, jestli to není nějaký ten poslední zase. Ne, do zdi ne. To proč jít tak do druhý zdi, no. I tak široká silnice je pro mě moc úzká. Tohle předjedu, budu třetí a pak, jestli bych to udržel, tak by to bylo dobrý. Final lap, no. Takže poslední kolo. Jo, to jsem se ani nepodíval, na kolik kol se jede. Protože ono tady v té další třídě by to mohlo být klidně navíc. Ale je dobrý, že je to jenom na tři. Jezdí tady 150 kol, to by taky nebylo úplně dvakrát zábavný. To je lepší, radši ať jsou kratší, ať musím vymakat tu techniku. No, přitlač trochu.
tady to jsem minule přijel, projel bez toho, bez brzdy a teď jsem hodil brzdu a nevím, co se stalo, teda úplně divně to zatočilo. Ale napravil jsem svou chybu, jsem zase před ním, na třetím bodovaném místě jediným, ale furt se mi drží za zadkem. Jestli nesmím nadjet tak blbě jako vždy. Tentokrát jsem ani nebrzdil. Je to tady. Co to sakra bylo? Ale vybral jsem to, akorát, že mě předjel. To byl můj první trošku úspěšný drift. Tohle ještě dám. Možná. Jestli se tady nebudu omlacet v ozdi. Sakra. Dílej. Já to nedal. O 5 metrů. Ne. Nechci znova. Tady budu blbnout furt dokola a furt mi to nepůjde. Já si potřebuji vydělat na tuning a pak aspoň. Takže musíme udělat zákeřnou věc. Tohle. Pak musíme vybrat si, kde byly těch hodně peněz. 500 pade. Mi to docela šlo. Tak. Tady vydělám prachy a pak skočím do tuningu. Tam je to vylepšej. Pak už to půjde. Tak, co ženská zase nemá, no jo, zase špatný kalot, zase nemá nohavici. No, nevím, jestli to byl dobrý start, rozhodně nebyl špatný, ale chvíli jsem tam hrabal na místě. Nevím, jestli se dá rozjet úplně bez hrabání. Takže zdálo se mi, že tato trať nebo nějaká z těch tratí byla jednodušší na to zatáčení, než ta první. Stačilo jenom pouštět plyn. V té první nejde jedna zatáčka vybrat bez plynu. Tady jsem ale nezačínal 12. ne? Mám takový pocit. Já musím podřadit do toho kopce. Se ničemu diví, když je to kolmá stěna skoro. Já tam nezjistím. Já nevím, jestli to mám vůbec zjišťovat, jestli se dá jet na ty schody, protože podle mě nedá. A nechci si tím kazit svůj výsledek. Možná až to někde pořádně zmrvím, že už to nebude mít význam. Tak pak jo. No, tak teď jsem jenom pustil plyn a taky to nestačilo. Každopádně tohleto pouštění plynu, jak říkám, až si to vytuním nebo koupím lepší auto, tak už mi to stejně nebude fungovat a budu muset se naučit driftovat, což se mi asi moc nepovede. Ale na tom bude asi ta hra založena. Že do každé zatáčky člověk hodí drift a vybere to. A ne, že se tady snaží normálně jako člověk projíždět. Že já jsem mohl vzít dva takhle krásně a takhle tady blbnu. Úplně trapně už jsem mohl být před nima. Já jsem se tam nevecpal, no. Dvě kola do konce, to víme. To auto prostě nejde. 160 po rovině. Člověk se nemůže ani kochat. Že bych zastavil, vystoupil, pokochal se a už je tady další. Člověk nemůže ani fantazírovat, co by šlo. No, to mi radí, abych ho předjel, jak ho mám předjet, když mi to nejede. To ne, to je šílený kopec tohle. Jsem druhej, že bych to dotáhl na první místo. Nerozsvítily se mi budíky. To rozsvítily? To je vymakaný, to musím prozkoumat příště taky.
Já mám teďka ten budík takový stmavlej. Ty parchante, on nechce přijet. Ale když jsem vjel do toho tunelu, tak nevím, jestli od těch světel, anebo vevnitř se mi automaticky rozsvítil. Tak takhle by to nešlo. Tak dojedu druhej a budu mít ještě radost. Tady předtím kousek bylo křížení, viděl jsem tam, jak tam projeli. Pode mnou. Hele, to je první, jsem ho zahlíd. Narvi to taky do zdi, ne? Dělí mi radost. Měl bys dělat taky občas nějaký chyby. To zase dopadne jako minule, 5 metrů přede mnou. No to říkám. Ježíš, my ještě hrajeme, už jsem pouštěl plyn. Já myslel, že je poslední kolo. Už teď, jo. To by mělo být v pohodě, ne? Parchant je furt přede mnou. Já jsem tam nemohl už bejt na té druhé straně. Ale tady ti dám do kopce. Jsem byl líp rozjetý možná. Je zase někde vedle mě, já ho nevidím. Už je za mnou. Člověk kouká do zrcátek a nekouká před sebe. Musím podřadit na trojku. A zase. Tam kecá ta ženská, akorát mě ruší z tranzu výherního. Klikov, klikatá cesta. Použil jsem brzdu. Je, teď se mi tady budou motat ještě tyhle ty. To bylo bravurní předjetí, teda tohleto. To zase jo. Je, tamhle jede po mostě, to je paráda. No a potom, až budu jezdit opravdu rychle, což asi neuvidíme teda, tak budu skákat daleko dál přes ty skokánky takový malý. Doufám. Doufám, že to nebude vylepšení auta tak, že přijedu o 2 sekundy dřív. A chci třeba tak o 2 minuty. No, jsem první. Trošku moc jsem zatočil, ale jsem to vorval ještě z levý strany. Tak navalte vejce. A teďka se jde tunit. 550 vajec. A to můžu urychlit. 1970 a jdeme dělat tuning. Tak to jsem na to zvědavý. Doufám, že to bude k něčemu. Někdy, když si člověk vylepší auto, tak je to pak ještě horší, protože furt ve zdi. Takže necháme si... Jo, počkat, já musím... Nemůžu jít zpátky, nemůžu. Já musím jít takhle dál. Tady dáme toto. Všechny ty ukazatele mám pod první čárou. Aha, takže první tuning bude, že se zvednou asi k druhé čáře. Nebo jak to tady bude? Tyjo, všechno, co vydělám skoro, za to zaplatím a nevím vůbec, co se stane. Tak já to jdu dát. Jo, chci to vytunit. Nic se to nevytunilo ani k té druhé čáře, jenom do půlky. Se tam podívám. Aha, za 13 000 si to můžu vytunit teď. Takže tady se mělo jít asi jinou cestou. A to netunit to, ale šetřit na lepší auto. A tunit to, až když už mám... Taky blbost. No tak já nevím. Přijde mi to slabý. Jenže tady bych si mohl koupit... Ještě nemohl ani tohleto. 80 PS 7.1. Nechci... No, dobře drží na silnici, to je mi jasný, protože vůbec nejede.
Tady mám, kde mám nějaký info, jak to, že to tady nevidím, když jsem to tady měl. Já nevím, kde je to info. Tady mám trať. Jsem si vylepšil, že... Moment, já si tady musím otevřít okno, protože to se nedá. Dám si tu třídu 2. Zkusím zároveň. To, když si dám tady vybírat customize, to je blbost. Jo, tady je to vidět. 140 posu, hele. A já nevím, kolik bylo předtím. To bylo nějak 90, ne, nebo něco takového. To jsem se měl podívat, nebo si to zapamatovat. No, nevadí, takže jdeme na to. Teď už jsem lepší, teď budu furt ve zdi. Teď už třeba nepodřadím na trojku v tom kopci. 2400 bych dostal za první místo. Takový prachy. Nevím, nevím. Tak. Myslím, že mi ujeli úplně stejně. Ale asi ne, člověče. Teď jsem ho předsvištěl. Ježišmarja, co to pro boha je tohleto? To nevím, jak mám tyhle ty smyky vybírat. No, drifty. Kdybych skočil o 100 metrů dál, se říct nedá. Jsem se o něj trošku opřel. Už je za mnou. No tak jsem na 10. Já myslím, že dojedu na stejným a budu rád. Stejně jsem musel podřadit. Sice to byl jiný kopec, ale to vůbec nevadí. Ježíš, zase jsem na to šáh. Tentokrát mi to asi skoro vyšlo. Zajímavý. Tak bych mohl někoho ještě předjet. Růžovýho. Tak to byla rychlost teda. Ten se mihnul kolem mě. Ani nevěděl, ale to jsou tyhle ty pomalý, jo. Když tam budou ty první tři, to bude teprve vidět ten rozdíl, jestli tam nějaký bude. Tuhle zatáčku nemám rád. Už mě to úplně zabagovalo. By bylo lepší, kdybych to vorval vo zdi. Kdyby byl dávno už o kilometr vepředu. To je taky jedna základní z chyb závodních her. Že to, když někam nabouráte. Tak teďka jsem nebrzdil, teď jsem jenom pustil plyn, ale to byl tak silný motor, že to hodilo hodiny. Že když to vorvete vo zeď v zatáčce, tak je to ten nejrychlejší způsob, jak tu zatáčku projet. Když ji projedete čistě, budete brzdit a podobně, tak jste vždycky pomalejší, než když to vorvete vo zeď. Ani vám to nedá penalizace a podobně. To je potom na prd. Já nevím, jak to mám projíždět, já už se bojím normálně zatočit i pustit plyn, i brzdu, i všechno. Já jsem pátý, no, to nedojedu ani na bodovaném místě. A to mám maximální grip tam nastavený. Předtím, když jsem zatočil do zatáčky a dal plyn, tak se nic nestalo. Tady se to klidně hodí hodiny už. To začíná hrabat. No, tak už jsem třetí, už je to ta pozice vyznačená žlutě, jakože je bodovaná. A tentokrát jsem to udělal, no možná jako bronz. Že jsem brzdil přes zatáčku a až potom jsem zatočil a vyšlo to líp než předtím. No, teď taky. Jsem sice už moc dlouho nestihl brzdit, ale aspoň trošku.
To se mi vždycky líbí, jak já se tam plazím do kopce a ona mi tam radí, abych ho předjel a okamžitě. No, stojím úplně. Tak já nevím. To se musí projet tím smykem nějak. Správně, ale nevím jak. Doufám, že dojedu aspoň třetí, abych tady neblbnul na prázdno. Ale to už je poslední kolo, nebo ne? No, ještě jsem to dal na druhé místo. Tak fajn. Tam bude lepší odměna, než na prvním v třídě jedna, ne? Ukažte, jaký jsou tam ty odměny. No, litr. Paráda. Takže podíváme se na odměny ještě v tom dalším. 3400. 3200. Já bych zkusil tuhle. A ještě bych zkusil se podívat do toho shopu, na co vlastně šetřím. Na tohle nešetřím. Na tohle taky ne. Já na to ani nebudu mít stejně, že jo? Já mám teďka víc koní. Power. Tohle má power. Tohle má 199. A stojí to 14 000. A tohle má 160. Stojí to 4? Co to má být? Protože to má špatný handling. To bude plavat. Aha. Dlaky. Tohle je dobrý. Za 20. Handling to má jaký špatný, ale grip dobrý. Ne, tak já chci aspoň si koupit tohle, takže 4 litry musím vydělat. Tohle nechci, tuhle opičárnu. Tak, zkusím tady první místo, jestli se mi zadaří. Jenže já utratím pak ty prachy, no stejně ten tuning další, ten stojí hrozný prachy. No, takže tady musím dojet aspoň... Počkat, já musím tyhle všechny tři tratě dojet aspoň na bodovaném místě, abych si odevřel třídu 3, ale tam bych neměl šanci už vůbec. Takže tu jednu trať už bych měl mít splněnou. A to jsou tam jenom tyhle ty tři, jo? Docela málo, abych řekl, že bych tam měl být víc. Dokonce to i do toho kopce za trojku trošku zrychluje. Jsem se mi rozsvítil budík. To nešlo, jsem chtěl hodit myšku, a jak se mi to nevydařilo. Pomalý reakce to mělo. Tyhle ty pomalý jedince bych vyeliminoval, mi tam překážej. Tak nemůžu útočit na první místa. Takhle těsně kolem zdi, to nikdo neviděl, tak jsem sedmej. By měli dát trošku pokoj snad. No, tamhle je další oběť. Ten růžový. No. Popostrčil. To jsem vůbec nebrzdil, jenom jsem přidal trošku v zatáčce. No. Ale opatrně. Sakra, já to tady všude vomlacuju. Už na mě jde zelený. No, tak tady to musím omlátit. Ne, se tady držím volantu. Doufám, že už vedle mě není. No dobrý. Já vždycky nevím, jestli tam už můžu zatočit. Nebo do ní nabourám ještě. Samozřejmě, jak jsem říkal, jak to zpomalí mě a jeho to buď nespomalí, anebo ho to ještě rozjede. Tak do ní nechci vůbec bourat. No, to bude hned na začátku ta nepříjemná zatáčka tadle. Tu nemám vychytanou teda ještě vůbec. Pátej jsem.
A na to třetí místo bych to mohl dát všechny tři, takže bychom se ještě mohli podívat, jestli tam nepřibyde nějaká v tom turnaji, nebo pak dát time trial, nebo co to bylo, jestli se tam nedá vybrat nějaká jiná trať. To je vlastně jedna rozdělená na tři. Zablokoval jsem ho. Ještě, že tam mám to zrcátko. Tak, tohle bych chtěl brát v pohodě. Tohle už ne. Ale kolikrát lepší než brzdit. Tak to tam narvat. Ale hlásí se o slovo jedna špatná věc. A to ne tenhle smyk, ale to, že mi z toho asi bude špatně. A to není dobrý. Buď jsem odvyk těmhle těm hrám, co se takhle zoomujou, a nebo je to jedna z těch, která něco takhle blbě hezky vykresluje, že se mi potom z toho dělá špatně. Možná proto je mi teď horko. Teďka už je večer, už není horko. Ale země tady leje, takže to možná nebude teplotou, ale bude to tou hrou. Sakra. To je blbý, to bych to nemohl dojet. Já ještě chci koupit auto, chci všechno možný. Ještě musím vydržet jednu trať, jedno kolo, jo. Ještě někoho předjet a něco ještě tady vymyslet s tím. Ale teď nechci nic měnit, protože potřebuji ještě takhle dojet tohleto kolo a předjet do. No, tak už neprojedu ani tunelem, no, tak to je zlý. To já ho snad nepředjedu. To bude někde ta zatáčka, kde se úplně vymelu. No, kdybys mi neřekla, že ho mám předjet, tak to nevím. Nějaký zabagovaný to smykování, sakra, no tak já tady budu, teď jedu zbytečně, teď už ho nepředjedu. Škoda, že oni nedělají chyby někde, no i když já taky úplně jako nedělám chyby, no. Jako že bych třeba do protisměru se otočil, jestli to vůbec jde. Ale mohl by to tam nějak se zpomalit, někam nabůra do zdi. Což oni zde asi nedělají, no. No, teďka si myslím, že už ho nedám. No. Tady je ta zatáčka úplná, no. Tak já se budem zatočit, zabrzdit za všechno. Pak to mám nějak vybrat, no. No. Škoda, že je to takhle ztracený. No, zase, i kdybych ho dojel, tak by byl zase 10 metrů přede mnou, tamhle uvidím, no. No. A takže musíme dát end. No, člověče, to ze mě leje. Tak to je zlý. Já snad nebudu moc pokračovat. Dneska se tomu říká motion sickness. Ale jenom u některých her se mi to děje. Každopádně si myslím, že to jde překonat, když ty hry, mě jsem to třeba... Stávalo se mi to u Dooma na PlayStationu. Ale samozřejmě jsem ho chtěl tak hrát, že jsem to hrál vždycky tak, jak to šlo, a pak jsem to překonal a už se mi to nedělalo. Jenže už dlouho jsem na PlayStationu jedničce nehrál. A co teďka já budu dělat? Jsem chtěl ještě všechno možný tady dělat, sakra. Takže já nemůžu pokračovat, no. Protože mi z toho blbě. Takže já musím jít zpátky. Tady bych to chtěl někde aspoň uložit. Kolik, jak jsem to hrál? Hodinu teprve, no. Ještě hodinku by se dalo. Jenže nemůžu. Takže co, zpátky se nedostanu. Musím dát end Grand Prix. Save, dobře. To uložím.
Tak, uloženo. Dáme exit. No a teďka se podívám ještě tady na ten time attack. Nebo attack. Attack, útok. Útok to určitě nebude. Podíváme se, jestli se tady dá vybrat něco jiného. Nedá. Ale podle mě tam bude víc tratí. Akorát, že se musí odemknout potom. By bylo divný, kdyby tam byly jenom tři. Nějaký hodnocení, total, to nic. Ne, nechci to. No. No, takže musím to ukončit dřív. Asi nevím, co bych o tom řekl ještě jinýho, než... Když teď mě to tady bude hypnotizovat ještě. To já to musím vypnout. Takže. Závodní hra. Pěkná. Parádní grafika, to prostředí okolo je super. Zvuk toho motoru super. Já to tady budu furt vypínat. A to bylo intro, co jsem tam mohl nechat. Je divný, že jsem o tom nikdy neslyšel. Možná, že to má takový podobný jméno jako Ridge Racer. Takže se to plete dohromady. Ale podle mě teda parádní hra. Co mi na tom vadí, tak je to, že člověk nemůže zajet tím autem ani na obrubník nebo na trávu, což je škoda. By bylo dobrý, kdybych tam mohl zajet. Třeba mě to zpomalilo. Nebo ani by mě to nemuselo zpomalovat. No. A bylo by to lepší, že když, hlavně když potřebuji někoho předjet, tak je na to dost málo místa, když oni jedou prostředkem a ještě třeba do zatáčky ho potřebuji předjet, tak potom, když je tam nějaký obrubník a normálně by na něj se dalo jet. No jako v normálních závodech by to asi nešlo, ale v závodní hře jo, tak bych normálně najel na ten obrubník a přejel ho, protože tam není žádná skála vysoká. A pomohlo by to. Dál, co mi na tom vadí, jsou ty kolize s těma autama, protože, jak jsem říkal, to je klasický, jsem viděl ve spoustě hrách takhle zpracovaný kolize. Protože, nebo já nevím proč, asi nechtějí, aby to hráči nějak pomohlo. Když nabourám do nepřítele, tak mě to zpomalí. To chápu. Zezadu, když do něj nabourám. Jenže ono to funguje i tak, i když z boku do něj nabourám, nebo zezadu on do mě. I když jednou vlastně mě zdálo se mi, že mě i popostrčil, tak to by bylo dobrý. Ale když třeba z boku do mě nabourá, tak já se úplně skoro zastavím a on klidně jako by nic si jede dál. To je to taková nespravedlnost, takže to se pak člověk bojí ho úplně dotknout. I když by se jenom o něj opřel a vlastně nic by se nestalo, tak tady hned se zasekne. No a s tím souvisí i to zatáčení do těch zatáček. Když mám silnější auto, teď jak jsem ho vytunil, tak už stačilo do prudké zatáčky pustit plyn, vůbec nešát na brzdu. Jakmile jsem naplno zatočil a už jsem chtěl vyjet z té zatáčky a zase jsem přidal plyn, tak to začalo házet ty divné hodiny. Ono to nehází hodiny, ale nějaký speciální smyk, který musí člověk umět ovládat, aby ho využil a vyjel z něj. Já jsem vždycky z něj vyjel tak, že jsem skončil ve zdi. Takže bez toho to asi nejde. No. Ty smyky tam je potřeba nějak dělat a řešit to s nimi jako u těch rychlých aut, podle mě to bude nutnost a naučit se to. Ale nedělá je to normální smyky, jako v normální hře, ale tady jsou takový speciální, že to auto úplně otočí, ale zasekne ho, že neuděláte hodiny. A pak zase zpátky na druhou stranu. A takový prostě divný chování a je potřeba se to naučit, aby se to dalo využít. No a co se týká tratí, tak tam se mi líbí, že jsou tam pořádný kopce. Vždycky, když jsou nějaký závodní hry, tak jsou tam buď nějaký normální okruhy závodní. Ty jsou skoro placatý všechny vždycky. Když je tam nějaký mírný kopeček, tak už je to opravdu znát, že je to něco jiného. A nebo jsou to městský okruhy nebo jakýkoliv jiný, ale taky tam není žádný kopec pořádný. A tady je to přehnaný úplně do maxima, že to auto skoro ani nevyjede, musí podřadit na trojku. Tak to se mi líbí, že je to takhle pořádný. Potom tam, když vyjedu nahoru, tak můžu udělat skok, ale jsem hrozně pomalej, takže ten skok byl malinký. Předpokládám, že když si koupím to dvakrát tak rychlejší auto, takže tam už budu skákat
o něco víc. No a to je asi zhruba všechno. Jako, podle mě super hra. Jediné, co se tam člověk potřebuje pořádně naučit, bych řekl, tak je využívat ty smyky nějak. No a doufám, že je tam teda víc tratí. To jsme zatím nezjistili, protože mít tam jenom tři tratě, což je vlastně jedna trať modifikovaná, nebo kousek její stejný a jinak je to jiná trať. No, jako. Ale zkrátka tři tratě, to je málo. Jenže bohužel nejsem schopný teďka to tam to zahrát víckrát, aby jsme se dostali trošku dál a nevím, kdyby se to taky odemklo. A samozřejmě, kdo by to potřeboval nutně vědět, tak si to může vygooglit, určitě tam to zjistí, jak to s tím je. No, takže já bych si to mohl zahrát, když tak někdy příště ještě, abych zjistil, co a jak. Hlavně to auto další, chtěl jsem si koupit další auto, rychlejší, to za 4 litry, na to bych vydělal za chvíli. Potom jsem chtěl, no to je vlastně všechno, co jsem chtěl, no. No, ale bohužel, tak mě to tady hypnotizuje, tak. No ale teďka chvíli nehraju, je tady jenom to intro, to mi nic nedělá. A už se vůbec nepotím, už je to v pohodě. No. Ale pořád to cítím, že kdybych to hned zapnul, tak to bude špatný. Kdybych možná ani nedojel ty tři kola. No, takže za mě pěkná hra, super grafika. Ty dva pohledy, co se tam můžu střídat na to auto, tak tam je škoda, že ten pohled zvenku, ten mám nejradši. Že vidím to auto před sebou, tak tam blokuje ten výhled, hlavně do zatáčky, do pravý zatáčky, blokuje výhled ten budík, co tam mám. Takže vůbec nevím, kam zatáčím. Tak to je úplně nepoužitelný potom takovýhle pohled. Navíc ten pohled je jako dost posazený za tím autem divně, nebo tak jako normálně, ale vychází to tak celkově divně, že pořádně nevidím. I když jako šlo to, no. Že by mohl být trošku vejš, ale s tím mám vždycky problém, jak to ty vývojáři nastaví, že je to buď moc blízko, nebo moc daleko, nebo vysoko, špatná vejška. Ideální jsou takové ty hry, kde si to můžu nastavit přesně tu kameru vysoko, jak chci. Každopádně ten budík to úplně zabíjí, že nevidím doprava, takže to se nedá, musím jezdit na vlastní oči, což je i přesnější, ale takže asi není to takový problém. Ty auta nejsou nějak extra krásný, co se týká grafiky, ale jsou v pohodě. No. Jak jsem říkal, v Gran Turismu jsou ty auta pěkný, protože podle mě používají ten lesk na té karosérii a to je úplně všechno. Že kdyby to neměli, tak budou vypadat stejně jako tady. No, no a to je asi všechno, co bych k tomu mohl říct. Intro pěkný. Připomínám, to, má to něco společného s Ridge Racer, určitě. No, takže já to můžu vypnout. A můžeme vylosovat další hru na příště. Ale nejdřív si tady vymažu Rage Racer. Potom si vemu platformy. Šoupnu je tady do toho. Nakonfiguruju. A já nechci tady tu historii znova. Tak, nakonfiguruju a vylosuju si platformu. Nintendo NES. Takže bude to NES. A z NESu to bude hra, která se jmenuje Sky Destroyer. Neznám, pravděpodobně tipnul bych si, že to bude letadlovka, ale nevím. Zkusíme další dva náhradníky. Exerion, netuším. Jestli to není ta hra z Amigy, tam jsem měl dvě oblíbené hry, Exerion, nebo Exerion, myslím. A ještě jednu. Tak teď už nevím ani tu druhou. Každopádně možná jedno bylo špatně. To už jsem jednou říkal. Jedna byla taková pěkná, že se tam chrání město. Něco jako Missile Command. Akorát, že v pěkný grafice.
A druhá byla taková pěkná vesmírná hra, nebo hrání, nevím, ale měla pěkný intro, takový tečkovaný. Každopádně tohle je na NES a to vůbec netuším. To bude určitě něco jiného. A ještě jedno. Jedna hra Castellian. Taky nevím. No, takže tohle bude příště. Příště budeme ničit oblohu. A nakonec se můžete ještě podívat tady na web. Můžete mě tam podpořit, dostat za to nějakou odměnu, například hru na přání. A to je všechno. Zítra, teda zítra, příště se podíváme na NES.